Už brzy pro vás s Maky chystáme nový trička. Jenže než k tomu dojde, musíme vyprodat ty starý. A tak ode dneška je na našem e-shopu 10% sleva na celý nákup. Stačí, když použiješ kód VENMAKY10 na schrnutí objednávky a dostaneš automaticky 10% slevu na celý nákup. Zároveň jsme u nás na skladě ještě našli nějaký starý kousky, takže pokud je ještě nemáš, rychle si pro ně dojdi, než ti utečou. Ale teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Hole in the Wall. A je to poroskakování, něco podobného jsme vlastně točili k Vendovi, nevím, jestli to vydal nebo ne. Jinak vždycky máte nějaký tvar, do kterého se musíte vejít během toho, co to na vás jakoby jede, abyste neskončili tady krásně ve vodě a vlastně abyste získali body pro svůj tým, protože tady to na týmy sakra zrovna doduje já, což okej, budu skákat očividně. Yeah. Dobře, tak Makina skáče, tak pozor. Já si to nepamatuju. Tohle jsem nechtěla, jenom vyskočím. Dobrý. Máš to. Chtěla jsem jenom vyskočím. Je vždycky blbý, to jsem říkala i u Wendy, že já nemám ráda to, že prostě, jak máte tady dole ty tlačítka, co můžete vlastně dělat, jestli sednout, ruce nahoru, chápeme se, tak vždycky nevím, co je co, že jakoby vždycky, jak máte jenom chvilku na to, se na to koukat a pak teda něco jako udělat, tak prostě radši bych si to trénovala, než abych prostě jenom tam stála, jak ta dívka tady, a najednou pak bych nevěděla, co mám mačkat. Jestli mi rozumíte, že prostě to, no. Jo. Nejsem zrovna pohotová, takže asi tak. Jinak jsme teďka v týmu, minule jsme byli proti sobě. Nebo když jsme se napili, tak jsme přesně byli proti sobě. Což jako, co si budem, to bych nechtěla. Je, hele, pojď sem. No, já vím, to můžeš mít ten oblek. Já ho chci. No, klidně ho můžeš mít. Jako mě sluší samozřejmě víc, že jo, co to si že budem. Yeah. Pozor, jde Venda, takže jdeme koukat na Vendu. Yeah. To je jednoduchý. Jo, budeš mít něco jako já, akorát si budeš muset, ne, je to stejně velký jako ty. Já sedím. Mohl se stát, myslím si bych řekla. Aťko, stojka! Dobře, a my tam tady máme stojku, máme to sednutí a pak tam máme co, ještě dvě věci. Lehnutí. Jo, že jsem zvedla ty ruce a spadla na zem. A lehnutí. No, to jsem teďka řekla. A ještě dobře. Vyskočení tam byl nějaký, ne? Hele, nevím. Nicméně teďka je tým, takže... Teďka je tým. Jo, tak to má jednoduchý. To si jenom lehnou. Jo. Vlastně, co jsme točili k Vendovi, tak to je vlastně jiná jakoby hra, že tam jakoby hraje každý sám za sebe, což tady jsou jakoby týmovky, což je možná jako lepší, když hraje třeba strašně moc s kámošema, jako s, myslím si, že s osmi a prostě jako týmy prostě proti sobě. Je to asi lepší, teďka jsme my. My tři. Hezky. Lehnout si, jo, je to... To je to nejjednodušší, co může být, že až to bude u nás, tak jedničku. Jasný. A jedničku. Ne! Nevadím. Podělal, ale vyhráli jsme tak či tak. Nevadí, co se dá dělat. Pozdě to dál, ano, nevadí. Okej, takže to je asi jako celá poenta této hry, že prostě zkusit vyhrát nad červeným či modrým týmem, záleží kde jste. Což jako fajn. Já si myslím, že kdyby to bylo nerozhodně, no. Tak je, Makina dá se. Kdyby to bylo nerozhodně, tak na 100% by jsme měli ještě nějaký finál. To bude jenom skákat, že jo? No, můžeš, zkus. Dobrý. Máš to. Krása. Tady bych řekla, že jsou mnohem jednodušší ty tvary. Dle mého. Oproti tomu, co jsme točili k Vendovi, tam si je to mnohem těžší. To je pravda, no. Tam je to těžší, jinak jestli tohle to fakt někdo tryhardí, tak mi to napište do komentářů, protože by mě to zajímalo. Hele, pojď Maky, uděláme si fotku červená a modrá. Ty jsi teďka proti mně, jo? Jo. Nebo já jsem proti tobě? Spíš ty proti mně. Dobře. Jinak je škoda, že prostě jak jste v těch týmech, že, takže jakoby nedostáváte nějaký odměny, že by to bylo jako fakt takový... To vítězství nějaký lepší, chápeme to, se, no, že prostě za to něco dostanete, nebo někde budete vystavený, jako většinou v těch hrách je, což je škoda. Hele, cože, ten zmetek on to dal. No jasný, protože dával shift lock, což já ho nemám, jo, mám ho za play. Ještě jsem si ho nevypla od posledního obíčka, co jsme točili k Vendovi nebo ke mně, nevím ke komu. No jasně, no. Takže asi tak. Jo, škoda, že třeba to nedostaneš peníze, i když já koukám, že peníze no, nějaký mám. No jakoby jo, coiny dostáváš, ale nevím, co si za to koupíš. No právě, taky nevím. To je záhada. Maky, nechci nic říkat, ale viděla jsi někdy dinosaura skákat z tohohle?
Ale vešel se tam, já teďka zívala. Ale vešel se tam takovej... Ne, já radši nic nebudu říkat. Chtěla jsem říct něco, co by vás asi pohoršilo. Cože? Dobře. O, oh, je, dobrá. Ne, venda. Jinak, proč tam jsou vůbec tyhle ty balóny vzadu, ty bubliny, no, nebo nevím, co to je? To asi jim takhle, aby jinak si krásný nenudila. Superman, jestli takhle vypadá doopravdy. Hele, dive. Řekla bych, že asi jak jsi to dal, tak bys to asi nedal. Jako já že nevím. Že jsi jako bugnul do té pusy a pak teprve si byl nahoře. Takže myslím si, že asi kdyby to bylo přísnější, nebo podle pravidel, nebo chápeme se, tak asi bys to nedal. No dobře, nicméně teďka jsou týmový roundy. Mhm, teďka jsem na řadě a máme tady Flappy no. Bird. Přesně. A musím dát shift lock. Ježišmá, tak to jsem zvědavej, to nedáte. Cože? Cep, na pohodu. Vy jste zmetci. Sice nechápu, jak to tenhle ten mohl dát, když absolutně nebyl jakoby na té prostřední čáře, kde jsme byli my, ale byl úplně o kus dál, ha, že takže... by ho to mělo srazit. To nedáme. To jste se zbláznili, musíte ne? Musíte si stopnout no, já jsem spadl, no. Za sebe, či skočit. Tada. No, no spadla. Skvělý, jenom kvůli tomu, že jedna holka spadne, tyjo. No, se dívám, že aspoň se vám nepřidají body nějaký. Prostě nejste dobrý tým nebo tak, no. Maky, no. No, dobře. Jinak co mi tady trošku chybí, tak nějaká třeba huba v pozadí? V pozadí. Pozadí mi trošku chybí, že třeba jo, když vyhrajete nebo prohrajete, tak se tam udělá nějaký pazvuk, ale co se týče hudby, normální, když takhle čekáte, než ten člověk odehraje kolo a než přijde na vás řada, tak je to takový jako o ničem, že vlastně takový jako nudný, když to tak řeknu. Tahle holka by to vždycky taky neměla nechat, protože stála přesně tam, kde je, stála tady, jo? To je docela divný, no, že to dala. Takže by to neměla dát, jo, takže tam budou jako nějaký bugy nebo něco. Teďka jsem na řadí já a mám shodíčko. I love you, easy. Ok, tak to budu dávat asi jedničku. Ne, nechci. Já nevím, co dělám. Jo, dobrý, chtěla jsem dát dvojku, ale pak jsem naštěstí ještě vyskočila. Sakra. Když počkej, když jsi v mém týmu, takže jo, super. Ok, takže kdybych byla proti tobě, tak mi vlastně řekneš dobře ti tak, že jsi to nedala. Jo. Jak jinak? Jak jinak tady máme kaktus a očividně se tady jakoby ty věci furt jakoby mění. Takže bych stejně neřekla, že tady něco dál dělá jako novýho nebo tak. A myslím si, že už jsme to jednou točili. Nevím, jestli ke mně nebo k Vendovi, ale že jsme to už jednou točili. No, myslím, že ne. Já si myslím, anebo jsme chtěli to jednou spíš točit. Spíš chtěli. Jedno z toho to bude. Asi vy budete víc vidět, než já mám takovou tu blbou paměť, co si budem. Já si moc věci nepamatuju. Normálka. Takže nevadím. Tady týpek by to taky neměl dát, protože jestli jste si všimli, tak stál. A vlastně až když to bylo za ním, tady u mě ve vodě, tak teprve skočil. Ono taky tam jde o to, že jaký má kdo internet, že jo? No. No přesně. Asi jako jo, asi jo. Ale myslím si jako, že se to dá ochcat. Tohleto zrovna. Určo. No konečně se na mě dostal taky. O, tak to na tebe budu koukat. Já tady ti takhle jako, jak to říct, balony jsem ti tady jako přinesla růžovej. Yeah. A Venda... Mám to. Teoreticky bys to taky neměl dát z mého pohledu. Já to měl v pohodě. Tak z mého pohledu ne. Tím pádem každý má jinak ten pohled, takže z mého pohledu by to asi neměl dát. Teď budou, ne, ještě nejsou, potom o tom možná budou už týmy. Možná jo, já se tady hezky dávám ty koule do té vody, mně se no. Tam líbily. Tohle by nemusel dát. Hvězdička, viď? Not clear, co? Divný, že se to zaseklo. No, no, no. Dobrý, tak jdem na týmy. To bylo fakt divný teda jako. Jdem na týmy teda. Budem první, tak jo. Ano, ano. Co tam bude? Je, takový skpery. Jo. To dávám co, dvojku? No, light, ne, no jo, dive. Když byste přečítá. Sakra, jenom kvůli tomu, že tam... Co jste tam přeskakovali, no tak nic. Jak přeskakovali? No. My jsme to dali, ty ps to neděl. Já jsem se chtěl dostat k tomu na tu levou stranu, že? Ale tak to si už bylo, to si měl asi se rozhodnout na začátku, a ne to až na konci. To jsem se rozhodl na začátku. Ne, šel jsi tam pozdě. Ne, já jsem tam chtěl. Ne, šel jsi tam pozdě. Jsi to viděla jinak. No, to určitě. To určitě, ale oni to taky nedali, takže tím pádem je to fajn. Vyhráli jsme. Ano, ano.
Jinak, když takhle koukám na ty, jak to říct, na ty body, coiny, tak vlastně bych to spíš viděla na tom, že když se tam někdo teda připojím, tak mám přinést jakoby od nuly a znova jakoby začíná dělat ty coiny. A ne, že se tam připojí a má rovnou ty coiny, co už jednou měl, takže automaticky ten nějaký daný jakoby tým má víc coinů než ty ostatní. Jo, no. Tím pádem tam měli rozdělit na coiny a body. Něco takovýho asi. Jo. Nevadím. Jinak, ale z toho ty coiny jsou vlastně k ničemu, když je nemůžeš využít. No, jako jo. Tím pádem ty coiny by tam neměly být, ale měly by tam být jako celkový body a body teď. Jo, jestli mě chápete. Jo. On to podělal. Oh, zrovna tohle to bylo jako jednoduchý. Maki, a tak šup, pojď. Jdu na řadu, tak to budu skákat jenom. Vidím to tak, že skáču jenom. Tak skákej. Ještě ne. Skákej. Ještě ne. Až teď. No já jsem třeba taky viděl, jak ti to vzalo. Jo, trochu jsem se tam sekla, to je pravda. Trošku jsem jako, jak to říct, nevyšvihla nožky tak vysoko a mála jsem tam zahučila. Oh my, tak jo, jdu na to. No krása, faníme Vendovi, je dole, takže si jenom lehne, takže to je jednoduchý, takže by to měl dát. Holtada! Co si ta... Počkej, dobrý. dobře, tady si očividně někdo změnil jako fakt, teda popletl tlačítka. Ano. Ano, dobře. Jinak, co jsem si tak všimla, tak Vendovi jde, když tam je sám, ale když je tam jich je víc, tak mu to nejde. Protože když furt někdo přeskakuje takhle, no tak je to takový chaos trošku, no. Jako je pravda, že tam, jak je tady jakoby to malý místo, tak se tam vlastně nedá moc pohybovat. Mělo by to být asi větší, ale asi díky tomu právě hodně lidí jako vypadne, no, jak je to krátký. Právě. A máš takže málo tak času na to. A málo času. Malá dráha, chápeme se. Dáme si ještě poslední tým, Battle. Battle, ano. A, tým Rouds, tak si to jdem dát. Teďka s Vendou nejsme. Jsme, pardon. Nakonec právě jsme spolu hezky. Tady je normál. Třeba škoda, že fakt, že to jich tam není víc, prostě těch desek. Tady to očividně nedali. Jo, dali to dva. To je dobře. A teďka to musíme dát. Vlastně teď máme jasnou výhru, už když to jak vezmu. Tak jde to! Když stačí vyskočit, ne? Nevím. To zkusím, počkej. Jestli to zmrvíš. Mám to, dobrý. O můj bože, už jsem čekala, že to opět Vašek zmrví. Ne, že bych v to doufala, ale spíš jsem to očekávala jako většinou teďka. No nic, já bych to tady asi ukončila, protože co si budem, nemáme co dál tady dělat, furt je to stejný a stejný a stejný a stejný, takže asi tak. Doufám, že se vám to líbilo, asi očividně bych řekla, že jsem vyhrála nad Vendou. Cože? Pramení, ale ty se fakt víckrát spadnou Leša, takže asi tak. Doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.